Fakt to hodím, já nevím, musím to hodit naučit na YouTubeko. Pak hodím odkaz na to. Na fačko. A stejně k tomu někdo neuvěří, ale každý si bude myslet, že to je jenom tak. Ty sám postavíš to za to. Kam za to, ty vole? No takhle, no ukažte. Ty jsi vásno. To máš kameru stejnak. No já vím. No. Tak to točím, ne? Ty vole. To je vojenská, jak to dá to? Jo, to je vojenská loď. Dobrý, chceš to vypnout? Jo. Pojď se, bav. Kde mi to je, ty vole? Jsem dolaru, tak to se takhle usíhne, no.